Zámek Žleby u Čáslavy na pár dnů obsadili filmaři České televize. Začali tam natáčet novou pohádku nazvanou O vánoční hvězdě. Režisérem je Karel Janák. Divákům se představí například Vojtěch Kotek, Aňa Geislerová anebo Matěj Hádek. Jde o to, že teď přijíždíš na zámek, jsi zlověstná, prostě Proxima a jedeš tam dělat neplechu. 62/1 poprvé. Víš. Pohádka to má být zimní, ale sníh ve Žlebech není a tak ho filmaři museli dovést a přírodě pomoci. Natáčelo se hlavně na zámeckém nádvoří a před ním teplota mírně nad nulou. No tak v zimě, když se točí, tak je to vždycky o tom, jaký máte kostým a já trošku závidím všem kolegům, co mají třeba tady paruky a vousy, protože tentokrát by se mi to docela i líbilo. Vojtěch Kotek hraje jednu z hlavních postav, venkovského učitele Vaška. Musím vám oznámit, že vás nemám rád a nikdy jsem neměl. Z toho scénáře jsem byl moc nadšený a musím říct, že je to i moc hezky obsazený a jsem rád, že zase točím s Karlem Janákem po nějaký době, takže doufám, že se tahle ta pohádka zařadí do toho správného zlatého fondu český pohádkový kinematografie. Najít herce Matěje Hádka dalo trochu práci. To je on, skrytý pod dlouhými šedivými vlasy a zarostlý vousy. Hrají bílého trpaslíka, což asi podle kostýmu trošku napovídá. Miluji Proximu, kterou hraje Anička Geislerová. Ta pohádka je o spadlé hvězdě, když na zemi jsou Vánoce a lidi tak jako řeší ty svoje vánoční přípravy a tak, tak mezi tím na hvězdném nebi se odehrává takový dramatický souboj. Natáčet se v dalších dnech bude například i na Slovensku, ve skanzenu v Tatrách. Takovou tu vesnici, kde vlastně žije ten hlavní hrdina. Premiéru by pohádka měla mít ještě v letošním roce. Přemysl Šrámek, Česká televize.